Ještě předtím, než video začne, bych vás moc chtěl poprosit, abyste dali like, protože to moc videu pomůže a víc se bude doporučovat. A taky pokud jste tady noví, zanechali odběr se zvonečkem, protože se velice rychle blížíme k 20 tisícům a chtěl bych to dát co nejdřív, takže dejte like a odběr a užijte si video. Takže ahoj, já jsem Daros a já vás vítám u dalšího videa. Asi si pravděpodobně říkáte, co je sakra tohle. Abych vám to tak vysvětlil. Tak kdo viděl minulé video, tak určitě ví, že jsem si koupil tuhle myš, což je Logitech G502. A koupil jsem si hlavně kvůli takové speciální funkci, kterou je tady tohle kolečko, které má režim na volnoběh mimo jiné. A pomocí programu XMOS Button Controller já jsem vlastně schopný si nabidovat svoje pravý nebo levý tlačítko na tady tohle kolečko, roztočit ho a mít prostě obrovský CPS. Abych se teda dostal k tomu, proč to tady mám takhle strašně divně nainstalovaný. Já jsem se totiž rozhodl, že dneska ten rekord z minulého videa překonáme a koupil jsem si tohle. Kdo neví, co to je, je to stlačený vzduch, který je normálně určený k čištění počítačů, prostě nebo profouknutí klávesnice, něčeho takového. Ovšem já to dneska využiju na trochu něco jiného. Tohle si myslím, že zase ten scroll clicking posune trošku na jiný level. Takže jo, já jsem to ještě neskoušel. Vlastně uvidíte tady moji první reakci, protože já jsem to fakt ještě v offscreenu nedělal. No nicméně, naše první kroky se budou udělat směrem ke stránce, která měří CPS, takže jdeme zjistit, kolik s tímhletím jsem schopný naklikat. Když jsem s tou myší jenom jezdil kolečkem po stole, tak jsem byl schopný na té stránce naklikat přes 1000, nějak 1020 něco, myslím. Takže jsem fakt zvědavý, kolik prostě s tímhletím jako dám, takže jdeme na to. 3, 2, 1. Dobrý, už je stav. A jestli to teďka nespočítá, kámo, tak už na to kašlu. OK, tohle není úplně něco, s čím by bylo spokojený, takže to zkusím znovu. Kámo, to nás utula ještě dřív než... Tak to teda ne. Tak, teď mi ukáž, kolik jsem měl. What? OK. Teďka jestli to nebude více, aspoň 2000, kámo. OK, 2500. Jako není to to, co jsem chtěl dát, ale jsem spokojený. Týpek na videu s tím dal 40 000 nějakým způsobem. Ale jako, já myslím, že pointu asi chápeme. OK, takže jsem tady na Creative Worldu a jdu si vyzkoušet s tímhletím různé bridge taktiky, takže začal bych asi klasicky Breezily Bridgem. Ten jsem zkoušel minule jako první, takže bych to tak asi udržel i teďka. Kamo, to je prostě úplně easy. Ne, já jsem se nesoustředil. Dobrý. Já myslím, že tohle by pro Breezily stačilo. Já bych teďka vyzkoušel diagonál. OK, jdeme na to. Kámo, jako takovouhle dálku prostě, WTF. OK, já to zkusím ještě jednou. Yes. Yes, kámo. Ne, mně dochází vzduch. Mně to zpět dochází vzduch, kámo. Pojď, pojedeme až do konce. No tak. OK, už tam není fakt, tyjo, to je úplně zmrzlé, kámo. Jak jsem to použil tak strašně dlouho, tak to úplně namrzlo, hej. To je úplně ledové na dotek, ty kráso. OK, nicméně, s takovým problémem jsem počítal, takže tady mám druhej. Ještě nenačatej, úplně prázdnej. Takže můžeme zkusit zbylé bridge. OK, další na řadě je tu Moonwalk. 3, 2, 1. Yes, kámo, easy.
OK, sice jsem tady spadl, ale myslím, že tohle je pořád docela dost dobrý jako. OK, a poslední způsob, který bych chtěl vyzkoušet, je God Bridge. Yes! Yes, kámo, what the fuck. Ale ne, já jsem tady skočil. Yes, kámo. OK, já myslím, že to by mohlo stačit pro tuhle část videa a klasicky jsem domluvený s majitelem na Coldu, že mám CPS bypass, takže to jdeme vyzkoušet na PvPčko. OK, takže jsme na Coldu. A kde jinde tohle lépe vyzkoušet než na Falcomu? OK, takže já se připoju a jdeme na to. OK, máme proti sobě nějakého Kulosailena G. Kulosailena Geur. OK, jdeme na to. What the fuck? Co se stalo právě? OK, jdeme. OK, týpku, tak pojď. Týpek se na to vykašlal úplně hnedka, kámo. OK, jdeme znova, tohle je neskutečně hustý. A já ho fightím znova, no. Kámo, nemůže fakt vůbec nic prostě. Nebudu na to čekat, bráko, sorry, na tohle nemám čas. What the fuck, kámo. Tenhle pak má snad ještě větší partikly než ty, než ten minulý, jo, než ten cool PvP. Nice, týpek je mrtvý, pěkně. Kámo, tak tohle je neskutečně OP, what the fuck. Ok, fightíme nějakého trafy. Doufám, že mi nedojde vzduch brzo, jo, jako už s tímhle sprayem hru docela dlouho, takže. OK, týpe prostě nemá šanci absolutně, kámo. Jo, jinak prosím vás, já nevím, jestli vám to, jestli to někomu z vás nedošlo, ale já jsem to teda jako neříkal, protože mi to přišlo jako automatika. Tohle prosím vás, pokud to někdo má, nebo má možnost tohle dělat, tak to na serverech nepoužívejte, protože dostanete automaticky okamžitě ban prostě skoro všude, kde je nějaký anti-cheat, takže... Já to tady mám dovolené zvedení prostě, aby dělal takovéhle kraviny. Ale na serveru normálně bych to jako nikdy nedělal, protože prostě bych dostal okamžitě ban. Kámo, já prostě jako upřímně bych chtěl teďka vidět svoje logy, no. Majitel mi psal, že by mě jako neměli volat na TeamSpeak, ať toho nechám, že mi spamuju tohle konzoli, ale kámo, myslím, že ti trial modi v chatu tady nebudou úplně nadšení. Nebo ti modi v chatu. OK, fightíme vítr. OK, rozpíčíme kolečko. A vyproudíme vítr. A já si budu muset kousek podběhnout. Tam jenom totiž 200 CP, takže to musím znovu vyhrát nahoru. Tak pojď. Já. Yeah. Jo, co to kolečko dělá, kámo? On má za chvilku vlítne na prašný oxík, bez tak. OK, tak, takže jenom si jabko. Kámo, to je prostě úplně neskutečně OP. Ne, ne, já jsem to zakřik, já jsem to zakřik! OK, není možný, že mě zabije vítr, prostě není možný. Kedem. OK, kámo, já jdu zkusit sumo, minule jste mi pod video obsali, že jsem s tím měl jít zkusit sumo, takže actually jdu zkusit sumo. OK, fightím. Víc jsem to nestřel, doufám, že to bude stačit. Rychle. Odleť typku, kámo, tady ani... OK, už jsem se chtěl rozčilovat, že nedostává knockback, když do něho klikám takovýhle mordy, jo. OK, fightíme někoho. OK, mě dochází vzduch ve spray, už to nevytáhne ani na 400 CP, jak můžete vidět, takže... Takže vypnuju tady tohohle týpka.
A já vám tímto děkuju, že jste se dívali. Určitě nechte like. Jo, pokud se vám moje tvorby líbí a jste tu třeba nový, můžete zanechat odběr se zvonečkem samozřejmě. A já se s váma uvidím u dalšího videa. Takže ahoj.